Hezký den, vážení diváci. Vítám vás u zpravodajství 43. týdne, které pro vás připravila Strakonická televize. Strakoničtí vojáci vyrazili na cvičení do Norska. Protidrogový vlak zastavil ve Strakonicích. Strakoničtí vojáci vyrazili do Norska na největší cvičení Severoatlantické aliance za uplynulých 10 let, Trident Juncture 2018. Cílem velkého aliančního cvičení je prověření kolektivní součinnosti NATO poté, co bylo Norsko okupováno fiktivním nepřítelem. Uskuteční se na rozsáhlém území ve středním a východním Norsku a v oblastech Severního Atlantiku a Baltského moře. Celkem se ho zúčastní okolo 45 tisíc vojáků z 30 členských a partnerských zemí NATO. Bude v něm nasazeno 150 letadel, 65 plavidel a asi 10 tisíc vozidel. V rámci NATO se cvičí několik scénářů, řekněme 6 různých scénářů, od nejvyšší intenzity přes menší intenzitu konfliktu, přes humanitární operace. Všechny ty scénáře se využívají a průběžně se cvičí v rámci celého NATO. Tohle cvičení, jak jsem již zmínil, je největší za poslední období a právě cvičí tu, řekněme, tu nejvážnější situaci, to je kolektivní obrana, které se všechny státy na to zavázaly. Armáda České republiky vyslala na cvičení úkolové uskupení pozemní protivzdušné obrany, které od začátku letošního roku drží hotovost v silách rychlé reakce NATO. Jeho jádro tvoří příslušníci 25. protiletadlového raketového pluku ze Strakonic. Ti budou v Norsku zajišťovat protivzdušnou obranu nad územím, na kterém bude operovat obrněná brigáda. Ta brigáda je složená z více států, je tam domácí norská, německá, francouzská a holandská jednotka. Většina českých vojáků se do Norska připraví letecky. Vojenskou techniku ale čeká náročná, přes 1000 kilometrů dlouhá cesta po železnici, silnici a nakonec i lodí přes moře. Novinkou pro Čechy bylo, že veškerá technika musela být před vstupem na norské území dezinfikována. Takový byl požadavek Norského království. V rámci armády České republiky to bylo vůbec poprvé, co byla technika dezinfikována před odjezdem na zahraniční cvičení. 200 českých vojáků dostal na povel major Petr Hrabiňák, pro kterého to není první zkušenost s mezinárodním cvičením, podobně jako pro další strakonické vojáky. Mám tam zhruba 30 vojáků, včetně mě, kteří jsme byli v zahraničních operacích, ať už to byly operace na Balkáně, v Iráku, v Afghánistánu, takže těch zkušených vojáků z tohoto pohledu je dost. Zároveň je tam obrovská část té jednotky, která se každoročně účastní všech těch mezinárodních cvičení a nováčky jsme ve větším množství začali nabírat až poslední rok až dva, takže těch nováčků je tam, tak jak říkal Vítel, zhruba tak do 30. Podle Petra Hrabiňáka mají mezinárodní cvičení pro naše vojáky velký význam. Ten obrovský přínos, který takové cvičení má, že můžeme spolupracovat s aliančními partnery vlastně z ostatních států a ty vojáci musí komunikovat v angličtině, musí být připraveni na to, že ty jednotky mají každá vždycky trošku jiné postupy, no, a vždycky je to o tom, že se musíme naučit trošku improvizovat a naučit se zařadit do sestavy i těch našich spojenců, s kterými potom tu operaci vedeme. Mezinárodní cvičení Severoatlantické aliance se uskuteční ve dnech 25. října až 7. listopadu. Funkční, interaktivní, unikátní. Tak se dá třemi slovy charakterizovat protidrogový vlak Revolution Train, který vyrazil na svou československou podzimní tour 2018. Po Plzni byly Strakonice druhým městem, které navštívil. Program protidrogového vlaku na Strakonickém vlakovém nádraží byl určen nejen dětem od 10 do 17 let, ale i rodičům a dospělým vůbec. Cílem je ukázat, jak snadné vlastně sklouznout k těm drogám a jak těžké zase se z toho dostat, pokud už jste závislí na něčem. Autorem unikátního projektu je Pavel Tůma. Návštěvníci vlakové soupravy o 6 vagonech sledují prostřednictvím filmu tragický příběh party mladých lidí, která, přestože použila drogy, nasedla do auta a snažila se v noci odjet domů.
Je tam film inspirovaný skutečnou událostí, který je rozdělen do 4 částí a celkem je zde 7 interaktivních místností, kde se těch dětí ptáme, jak by třeba reagovali oni jako ty herci v tom filmu. Realisticky natočený film je po každé sekvenci zastaven, plátno se zvedne a diváci se ocitnou nejprve ve skutečném prostředí baru, kde aktéři filmu, někteří poprvé, okusili drogu. Zažijí bláznivou jízdu autem a strážku s motocyklistou, který po nehodě zemře. Diváci po promítnutí dalších filmových sekvencí postupně vstupují do vagonu s vězenskou celou, policejní vyšetřovnou, s odpudivým drogovým doupětem a nakonec s téměř sterilním prostředím léčebny. Stávají se očitými svědky světa plného zoufalství a lidského neštěstí, do kterého drogy člověka dostávají. V poslední části vlakové soupravy žáci odpovídají formou dotazníku na některé otázky. Například, co dělají ve volném čase, s kým ho tráví, zda navštěvují nějaké zájmové kroužky, zda již zkusili kouřit a pít alkohol, zda okusili marihuanu a podobně. Své dojmy z protidrogového vlaku psali také v takzvané vzkazovně na papírky. Myslím, že to docela ovlivnilo hodně lidí z naší třídy zrovna. Že je dobrý, že to bylo podle pravý události, jakoby, že jsi to nevymyslel. No, já se jakoby bojím to zkoušet, takže si myslím, že to fakt jakože pomohlo a že to nebudeme jako nikdo z nás zkoušet. Za 3 roky, kdy tento unikátní vlak funguje, navštívil už asi 90 měst. Trochu smutné je, že v sousedním Německu je o něj větší zájem než u nás. Určitě tam větší zájem, větší podpora a i ty reakce prostě jsou lepší mnohem než tady u nás. U nás prostě není populární dávat peníze na tu primární prevenci pro děti, spíš se dávají peníze na tu léčbu. Ve Strakonicích protidrogový vlak, jehož dvoudenní pobyt zaplatilo město, navštívilo přibližně 500 školních dětí. Třetí ročník sportovních her seniorů na 3. hradním nádvoří Strakonického hradu a setkání s jubilanty v kulturním domě jsou tématem našich 2 dalších reportáží. Na 3. hradním nádvoří se v září uskutečnil 3. ročník sportovních her seniorů. Soutěžitých přišlo více než 50, od těch mladších až po ty starší v kategorii 81+. Do Strakonice na sportovní hry přijel podívat i předseda krajské rady seniorů Bohumil Bezemek, který pochválil vedení města, že se o své seniory dobře stará. Senioři na hradním nádvoří kromě střelby na branku florbalovou hokejkou stříleli také z luku, hráli ruské kuželky, házeli na kroužky, schazovali plechovky a procházeli vědomostní soutěží. Celkem se přihlásilo 65 účastníků, 6 účastníků bylo z Oseka, 7 účastníků bylo nad 81 let, 24 účastníků bylo 71 až 80 let a nejmladší kategorie 60 až 70 let bylo 28 účastníků. Pořadatelé pro účastníky letošních her připravili i několik novinek. Soutěžící, ale také nesoutěžící, si mohli vyzkoušet jízdu na koloběžkách nebo na elektrokolech. Dále přišla s novinkama policie České republiky, kdy přivezla lukostřelbu a takzvané opilé brýle. Nebyly to ale jenom brýle simulující opilost. Letos tady máme poprvé novinku, jsou to 2 brýle, jedny simulují požití alkoholických nápojů, tak 1,5 až 2 promile alkoholu a ty druhé simulují požití drog. Pocity s drogovými brýlemi na očích nám popsala jedna z pořadatelek sportovních her Hana Maroušková, která si je osobně vyzkoušela. Ty opilecký brýle, ty mě udělaly úplnou tmu, že jsem neviděla skoro nic. Ty drogové brýle, to jsem viděla dvojmo, takže jsem viděla jako dvě svoje postavy, 2 nohy, všechno dvojmo. A takže když jsem si jako zjistila, že to je víc napravo, tak jsem se strefila, tím míčem jsem se strefila, ale není to moc příjemný pocit, je to hrozný, tyhle ty stavy, jako je to špatný. Kdo vyhrál, není až tak důležité, jako to, že se jich seniori opět zúčastnili v hojném počtu a že se při nich skvěle bavili. Ale hry jsou hry a tak jmenujme alespoň vítěze v jednotlivých kategoriích.
Ve věkové kategorii 60 až 70 let vyhráli Jiří Švarc a Dana Medová, v kategorii 71 až 80 let Václav Marek a Irena Benešová a v kategorii nad 81 plus Stanislav Fabiánek a Marie Divišová. Vedení města pozvalo do Strakonického kulturního domu jubilanty, kteří letos slaví významné životní jubileum od 75 let výše. Seniorům popřáli starosta města Břetislav Hrdlička, zastupitel Josef Zoch a farář římskokatolické církve Roman Dvořák. K dobré náladě i k tanci jim zahrála skvělá kapela Přímý přenos. Pan Pašava ze Strakonic se svou manželkou Miloslavou byli na takovémto setkání poprvé. Protože manžel je jubilantem především, já jsem jako doprovod. Manželé Pašavovi byli s atmosférou setkání ve velkém sále kulturního domu velmi spokojeni. Krásná, líbí se nám, je to moc pěkně připravené a i ten úvod byl velmi pěkný s představiteli města, skutečně má to úroveň a překvapilo nás, že je tady poměrně hodně lidí. Stejného názoru byl i Jan Pašava. Vynikající atmosféra, krásný prostředí a taky mě překvapilo, že je nás tady tolika, já jsem si myslel, že nás bude jenom pár, hudba pěkná, všechno. Spokojený nadmíru. Padlo tady několikrát, že ač je člověk seniorem, ač je v důchodu, tak obvykle stále nemá čas. Jak je to s tím vaším časem? Tak s naším časem samozřejmě je naplněn, protože máme rodinný dům, velkou zahradu, takže pokud se to nechá všechno zvládnout, tak se snažíme, aby to nezůstávalo jenom na mladých, kteří s námi bydlí a jsou denodenně v práci. No a pokud teda je další volný čas a to si dokážeme udělat, tak máme jednu celoživotní zálibu a to je ježdění s karavanem. Letos se slavnostního setkání z jubilanty zúčastnilo asi 280 seniorů, ale ani ti, kteří se z jakéhokoliv důvodu nemohli zúčastnit, nepřišli zkrátka. Dárkové poukazy jim osobně předávají zaměstnanci Městského kulturního střediska v průběhu celého roku 2018. A nyní tady mám pro vás dvě kulturní pozvánky. V druhé polovině listopadu pořádáme ve spolupráci se Schmidingerovou knihovnou mini festival Slovosled. Jsou to dny poezie a mluveného slova. Veškerý program najdete na www.slovosled.cz a dílny, specializované dílny, které v tom týdnu proběhnou, jsou zaměřené na mluvené slovo, prezentaci textů, například výrazové čtení s Vilémem Udatným, kultura mluveného projevu, práce s hlasem, máme dílnu recitace, interpretace básnického textu, také dílnu slam poetry a poslední dílna, která není úplně o mluveném slově, ale souvisí to s tím, je dílna tvůrčího psaní, kde si zkusíte napsat vlastní krátkou pohádku. Rezervace všech dílen a další informace najdete na webu. Folková skupina Šafrán se narodila na přelomu února a března 1978. U jejího zrodu stály Jaromír Binhak, Jirka Hnilička, Zdeněk Moravec, Vláďa Krejčí a Láďa Pavlík. První krůčky kapely byly plné nadšení, ale časem přicházelo i zklamání. Muzikanti se stěhovali, rozváděli, emigrovali. V nejhorším případě nás opustili navždy, vzpomíná folkař Jaromír Binhak na uplynulých 40 let, které kapela oslaví v sobotu 27. října od 19 hodin a 30 minut v kulturním domě pod záštitou města Strakonice a městského kulturního střediska. Večerem bude provázet Zdeněk Švagr a jako hosté vystoupí Roháči z Lokte a Rybníkáři z Lišova. Vážení a milí diváci, a to je z našeho zpravodajského bloku vše. Přeji vám příjemné dny po celý tento týden, včetně neděle 28. října, kdy oslavíme vznik samostatného československého státu, který byl vyhlášen před 100 lety v roce 1918.